Takže ahoj, já jsem byl požádaný, abych vám tady řekl něco málo o katastru, jelikož tady převážně budete asi Bysáci, bych tak typnul, tak jsem si připravil nějaký jednoduchý pohled o katastru nemovitostí. Něco málo o mě, respektive i o kolegovi, jsme z firmy Clever Maps a v podstatě, když už já před 20 let se tomu věnuju, tak Olda Kalon už tam taky bude taky nějaký roky se věnovat. Já jsem v Clever Maps relativně krátce, asi nějaký rok a v podstatě jsme tam půlka nebo třetina lidí tam je geodetů a za tou třetinou lidí jsem tam přešel z bývalé práce, kde jsem pozbíral jakoby nejvíc zkušeností. Jinak už obor geodézie a katastr studuju už od střední školy. Dostal jsem nějakou jednoduchou osnovu, o čem bych vám tady dneska měl něco málo říct, případně co by vás zajímalo. Tím, že já to znám, myslím si, že docela do velké hloubky, tak byl docela problém pro mě vybrat to nejjednodušší, nebo vám to podat nějakým způsobem, abyste z toho něco měli. Takže já spíš potom víc sázím na to, že se budete ptát. Jo, takže o čem to dneska bude, tak určitě vám řeknu, co to je katastr nemovitostí, co je v něm uložené, jak se to tam dostalo, případně kolik těch dat je v dnešní době už v digitální podobě, kolik a co je v papírové podobě. Případně mám tady naznačeno nějaké zdroje, kde se některé data, sice v omezeným množství, dají i stáhnout, případně jak s nimi pracovat, vám potom ukáže Olda. Takže hned, co je to ten katastr? V podstatě katastr je jakýsi soupis, a jakož je katastr nemovitosti, tak je to soupis půdy, staveb nebo obecně pozemků. Je tam uloženo kromě nějakých popisných informací o těch daných územích, o těch daných parcelách, tak je tam i jakási geometrie neboli hranice pozemků, katastrálních území, okresů a podobně. Kromě toho SGI, jako ten soubor geodetických informací, což je pro nějaký jednoduchý představuje to hlavně ta katastrální mapa, je to třeba ještě nějaký měřický dokumentace a podobný mapový podklady, na základě kterého vznikne pak ta katastrální mapa, tak jsou tam ty popisní informace, to znamená informace o vlastnících, o výměře a podobně, tak je tam ještě jedna taková třetí docela významná složka, kterou se tady dneska vůbec zabývat nebudu, a to je sbírka, to jsou různý kupní smlouvy, darovací smlouvy, v podstatě vše, jakýsi nabývací tituly nebo nabývací listiny k tomu, k čemu, jakýmu tomu pozemku nebo ty nemovitosti přišel. Kromě to, ty další platné evidence, to tady jenom tak nastřelím, to když tak bychom nechali na diskuzi, kromě toho, že dneska máme jakoby katastr nemovitostí, tak ještě nějakou dobu budou fungovat další evidence, které jsou dneska taky ještě platné, a to je pozemkový katastr, grafický příděl a evidence nemovitostí. Jsou to nějaké pozůstatky z minulých let, jak se to prostě vyvíjelo z nějakého 19. století. Ještě dneska platí jakoby parcely pozemkového katastru, které jsou třeba 200 let staré. A postupně se všechny ty parcely digitalizují a převádějí se do té katastrální evidence nebo do katastru nemovitostí. K čemu je ten katastr dobrý, nebo proč vůbec vzniknul? Tak za vším jsou asi daně. Že už kdysi v nějakým 18. nebo 17. století chtěl mít panstvo jakoby představu, kdokoliv toho vlastní, aby potom mohli od těch podaných vybírat nějaké desátky, tak se to v podstatě až do dnešní doby vyvinulo do propracovanější podoby. Takže hlavním účelem je ty daně, aby se vidělo, kdo to má platit.
potom je tam ta mapa, aby se vidělo, kolik je té výměry, jak je to veliký, případně další informace, co to je za druh pozemku, aby se vidělo, jaká výše tý daně má být, jestli je to orné pole, nebo to nějaká neplodná půda, nebo je to les. Každá ta půda má jakoby jinou cenu. Kromě toho daňového účelu je tam hlavním důvodem nebo hlavním účelem taky mít vlastně povědomí o tom, kdo to vlastní a jaký má k tomu právo. No. Jestli je to vlastnický právo, že to vlastním, nebo je to nějaký pakt, že si to pronajímám tu půdu, nebo tam mám uložený nějaký věcný břemeno pod nějakou inženýrskou sítí, aby se vědělo, že tam nemůžu na tom pozemku cokoliv dělat. Je to v podstatě jakési omezení. A potom samozřejmě v dnešní době každý by chtěl vědět, co je přesně jeho, tak je tam ta katastrální mapa. No to mám označeno trošku zkrátkou GPU, jako geometrický polohový určení, ale tím vás trápit nebudu. Chci vám tady ukázat, jak kdysi vypadaly katastrální mapy. Bohužel dneska už asi takhle nikdy vypadat nebudou. Je to mapa stabilního katastru, kdy se začala tvořit na začátku 19. století a během nějakých 50-60 let v podstatě se zmapovalo celý Rakousko-Uhersko. Kdysi v těch mapách bylo podstatně víc informací. V některých mapách ještě dokážeme najít, že jsou tam označeny vlastníci, výměry, jsou tady mapové značky, parcelní čísla, jo, dokonce tady jsou i nějaké šrafy, podle ty budovy jsou nějak barevně vystínované podle nějakého využití toho pozemku, i ta zemědělská půda nebo nějaký parky, všechny cestičky jsou v tom znázornění, to už bohužel dneska tak úplně není a je ten trend tu katastrální mapu hodně zjednodušovat, kdy dneska ta katastrální mapa hlavně slouží o tom, aby tam byly zobrazeny ty hranice toho vlastnictví a druhu pozemku a maximálně ty informace z té mapy se přesouvají do té popisní části. Pro vás si to představte jako databázi. Jo? V podstatě všechno se přepisuje jakoby do nějakých tabulkových informací a prostě tam každých pět let, nebo se tam mapa vždycky má pocit, katastrální mapa tak ořeže, že tam, co nevidět, opravdu zůstanou jenom obvody toho vlastnictví a nějaký identifikátor v podobě parcelního čísla a budou to jenom jakési, bude to jako jakási doplňková vrstva nebo doplňková mapa pro nějaký další účely. No. Takže v tomto ohledu ta mapa se zjednodušuje a začíná být takovou jakoby slepou mapou. Ale toto je jenom nějaký můj osobní předpoklad, jak to tak vidím za těch pár let, co se tomu věnuju, jak se to postupně obsah v té mapě jakoby zmenšuje. Je to taky dáno tím, že se to potom, když je tam těch informací hodně, tak se to špatně aktualizuje. Typu teď za poslední rok třeba z katastrálních map zmizly, nebo už se tam nedoplnilo třeba osa elektrického vedení, jo, nebo osy kolejí, nebo nenaznačuje se tam třeba hranice koluny vozovky. Jo, protože není na to nějaký nástroj, není to úplně promyšlený, jak by ta aktualizace měla fungovat. Jo. Každýho zajímá jen to vlastnictví a případně rozdělení druhů pozemku, jestli je to chodník, nebo je to asfaltová silnice, nebo je to pole. Tak, tady jsem se snažil vám nastínit jakýsi obsah té katastrální mapy, co všechno tam ještě dneska je možné vyčíst. A když to rozdělím do nějakých třech těch prvků, tak jsou to liniové prvky, takže to jsou jakoby hranice pozemků, hranice územních celků, státní hranice. Vnitřní kresba, to je taková speciální kresba, na které se ta mapa jako časem bude stále ořezávat, že
si myslím, že čas se možná úplně zanikne. A to jsou nějaké obvody budov, osy vodního toku. To, co je červeně, tak jsou to prvky v té mapě, které teď zmizly nedávno. Potom tam jsou vodové prvky, to jsou ty mapové značky druhu pozemku, tady jsem nějaký pár nakreslil, který se ještě teď do katastrální mapy jakoby umisťují, ale v podstatě dá se říct, že to je jakoby duplicitní informace s tím, co je uloženo v té databázi u informace té parcely. Takže je ten kus, to je nějaká chmelnice, vinice, zahrada, ovocný sad, louka, les, okrasná zeleň a podobně, no, je to vhodný to. Časem ty mapové značky asi v té mapě asi nebudou mít úplně nějaký velký význam. Protože jakoby mapa katastrálně jako kartografický dílo, já si myslím, že už je dávno pryč, že to bude sloužit jenom jakási doplňková vrstva pro další mapy a pro nějaký jiný účel. Katastrální mapy jsou ještě dneska textové prvky, to je asi to parcelní číslo, což je jakýsi identifikátor toho pozemku. Nacházejí se tam názvy ulic, vodních toků, pozemkových tratí, ale tyhle prvky jsou už taky uloženy v nějaké databázi Geonames, kterou katastrální úřad, Český úřad zeměměřické katastrální spravuje prostě v jiné databázi, ale do té katastrální mapy se to dostává jenom nějakási informace navíc. Plus pokud je to třeba, plus tam doby názvy názvy měst, obcí, katastrální území, když si myslím, že ty názvy katastrální území se dneska do digitální mapy nedávají. Tak, tady je ten slide, kdybych to přednášel v Geodetu, tak bych ho tady asi vůbec nedával, ale tím, že vy, jestli budete někdy v budoucna pracovat s nějakými daty v databázi nebo jakýkoliv data propojovat, tak je určitě důležité pro vás vědět, jak jednoznačně identifikovat nějakou parcelu. Takže celá republika je rozdělená do katastrálních území. To je jakoby jakýsi základní územní celek, pod kterým jakoby děleno, je založena nová číselná řada parcelních čísel, číselná řada čísel listů vlastnictví, takže to je část území, která je jakoby pro geodety hodně důležitá. Nezajímá ho tak jakoby název obce, ale zajímá ho název katastrálního území, protože v rámci jedna obec může mít třeba jedno katastrální území, anebo jich může mít třeba 25 jako Brno. Jo? Nebo může mít nikdy to není naopak, že by dvě obce měly jedno katastrální území. Potom důležitým prvkem, abyste věděli, musíte vědět, o jaký typ parcely se jedná. Jestli je to parcela katastru nemovitostí, nebo parcela pozemkového katastru, parcela grafického přídělu, nebo parcela evidence nemovitostí. To bych tady opravdu nerad zabíhal, respektive to bych nechal na diskuzi, mám tam přichystané nějaký dva slidy, abyste věděli, o čem mluvím, ale je to důležitý atribut, který musíte znát, aby nedošlo k duplicitnímu parcelnímu číslu, protože v jednom katastrálním území může být třeba například parcela 123, jak parcela katastru nemovitostí, tak může být parcela třeba grafického přídělu. Takže tam může docházet k duplicitě a je ještě hodně důležité, některé katastrální území, jako se taky vyvíjelo, můžou mít dvě řady čísel. Bylo to způsobeno tím, že se číslují zvlášť stavební parcely, to znamená jakoby budovy nebo zastavěné plochy, měly číselnou řadu od jedničky a potom v podstatě ostatní pozemky taky mají samostatnou číselnou řadu. No. Takže důležité i rozlišovat ty číselné řady. Některé katastrální území mají tu číselnou řadu jenom jednu, některé katastrální území prostě mají ty číselné řady dvě. Databázy nebo v tom sloupci, to jsou tam prostě rozhozené kódy 1 a 2. No a potom samozřejmě důležité je to parcelní číslo,
a je to vždycky podlomeno jakoby vomítkem a parcelní číslo se skládá v 95% z kmene parcelního čísla, což je tak 123 a podlomení. Jo, je to, když se nějaká parcela musí rozdělit třeba mezi dva nový vlastníky, tak se podlomí a vytvoří se třeba díl 1 a 2. V některých starých evidencích se ještě setkáváme s díly, ale bývá to už skoro výjimka. Ale pro nějakou úplnost a jednoznačnost určitě je dobré o tom vědět. Přesunu se k těm informacím popisným. Nevím, jestli znáte nahlížení do katastru, tam v podstatě je jakýsi zdroj, můžete podívat, kdo co vlastní, když znáte parcelní číslo, nebo můžete podle mapy vyhledávat a můžete se o té parcele nebo o vlastníkovi dozvědět nějaké základní informace. Takže když už třeba víme to parcelní číslo, vyplnili jste všechny ty údaje, tak se dostanete na nějakou stránku Českého úřadu zeměměřického a katastrálního nahlížení do katastru, zjistíte informace o co je to za parcelu, jaký má druh pozemku, máme nějakých 10 druhů, číslo asi nebudu, to si přečtete. Některé druhy pozemků můžou mít ještě jemnější rozdělení, no, třeba ostatní plocha, pod to se skrývají jakoby všechny nezemědělské pozemky, to znamená nějaké ostatní komunikace, je tam asi 29, a teď jen teď neřeknu ani jeden. Silnice, dálnice, neplodná půda, manipulační plochy, parkoviště a podobné věci. U těch zastavených ploch tam jsou taky nějaké zbořeniště, potom jsou tam typy staveb. To v podstatě, když si to proklikáte, tak tam tady informace nalezte sami. Důležitým údajem je tam výměra pozemku, která se udává v metrech čtverečních. Jsou tam informace o vlastnících, který vlastní tu parcelu. Je tam adresa a podíl. Tady mám uvedeno, že tam je i identifikační jako IČO a rodné číslo, to není pravda, to tam není, ale ty informace v tom katastru jsou. Jsou tam potom uloženy nebo zobrazeny další informace o typu a způsobu ochrany. To je jenom tak pro nějakou úplnost, zemědělský půdní fond, pozemky určené k plnění funkcí lesa, případně jsou tam nějaké natury vyznačeny, nějaké chráněné oblasti a podobně. Důležitým prvkem, který poslední dobou přibývá v katastrální mapě, a to jsou věcná břemena. Všechny přeložky nebo všechny inženýrské sítě, které se dneska budují, tak každý to chce, když už vloží do toho ty peníze a vybuduje to, tak si tam na to chce nechat zapsat věcné břemeno, aby prostě měl zajištěno to, že se k tomu pozemku nebo k té síti vždycky může dostat a může tu síť jakýmsi způsobem udržovat, případně havárie, aby ji mohl dál obsluhovat a opravovat. Určitě vás napadlo, jak vlastně ty katastrální mapy vznikají. Jak jsem říkal na začátku, vychází to z nějakého toho začátku 19. století, kdy geodeti, nebo nevím, jak se jim říkalo, ještě geodeti, zeměměřiči, v podstatě vlastníkama nebo s těma lidma, kteří jim tu půdu rozdělovali, tak ty pozemky zaměřili. Ty pozemky se většinou, když si to tak aspoň bývalo, byly ohraničené vždycky nějakýma mezema, kamennýma mezníkama a podobně. A geodeti tyhle všechny věci a hranice zaměřili a potom je zobrazovali do těch katastrálních map. V dnešní době už ty katastrální mapy tím novým, nebo tím mapováním, tím měřením v terénu až tak moc nevznikají, je to vlastně jedno katastrální území třeba v kraji. No, je to opravdu výjimečně a děje se tak jenom v případě, kdy je
tam velká nepřesnost té katastrální mapy, nebo jsou už nečitelné ty katastrální mapy, tak je potřeba vždycky s vlastníkama do terénu zajít, dohodnout se, kde mají tu vlastnickou hranici a ta se potom zaměří a nějakýma dalšíma mechanismama a postupama se dostane dál, až to propadne tu digitální katastrální mapu. To je ta první odrážka, že se zaměří ten skutečný stav terénu. Potom relativně novým způsobem, jak vzniká ta katastrální mapa, je, že se naprojektuje. Je to takový trošičku nezvyklý a těžko představitelný, ale děje se tak jenom v extra vylaných obcích, to znamená v těch velkých půdních blocích, kde ty hranice nejsou nějak patrný, meze jsou už prostě přes 50 let rozkoraný a ty katastrální mapy, pokud jsou hodně natříštěný nebo prostě dělený za x těch generací prostě na nějaký poloviny a různě přeskupovaný, tak je tady existuje takový nástroj, a spíš vám to jenom řeknu, komplexní pozemkové úpravy, by vás někoho zajímalo, co to je, to si spíš vyhledejte, ale v těch blocích, kde nejsou patrné hranice, se nad leteckými snímky a na poté nějakého měření v terénu, se prostě podle výměr, co ten vlastník, jaký má nárok, tak se mu jakoby naprojektují a vzniknou mapy jakoby relativně nové hranice, je tam možnost ty pozemky sloučit, případně tam ty pozemky zpřístupnit nějakýma obecníma cestama a v podstatě se to území může úplně nově rozkreslit. No. A potom je tady třetí způsob, jak vznikají katastrální mapy, respektive jak vznikají digitální katastrální mapy, a to je, že se digitalizují nebo vektorizují ty staré papírové nebo i analogové katastrální mapy. A to se tak děje už v podstatě skoro nějakých 9-8 let, kdy se snaží, když na to mám další slide, to pak řeknu pohromadě. Takže to je k tomu vzniku těch katastrálních map. A potom nejvíc změn, nebo nejčastěji, jak se dostane třeba nová parcela do katastrální mapy, tak je na podkladě geometrického plánu. A ten geometrický plán si představte, že to je, tady mám ukázku, že to je A4 třeba, je to jakýsi technický dokument, který obsahuje nějakou tabulkovou část, kde je tady jakýsi dosavadní stav, kde tady je uvedeno to dosavadní parcelní číslo a je tady informace o tom, že z této parcely vznikla nová menší parcela, nějaký rodinný domek, je tam vyčíslený, jakou má výměru, jaký má mít druh pozemku, jaký má mít využití pozemku, jaký má mít využití stavby, je tam uvedeno číslo listu vlastnictví, to znamená, kdo tu parcelu vlastní. Je tady uveden nějaký náčrt, nějaký souřadnice té změny a potom nějaký popisový pole. A to je v podstatě podklad k tomu, který potom zanesete na katastrální úřad a společně s nějakou kupní smlouvou nebo nějakým lejstrem nebo listinou ze stavebního úřadu necháte tu změnu do toho katastru zapsat. Jo. Co tady potom, zase pro úplnost, tady mám ještě nějaké další dvě možnosti, jak se dá dostat nějaká změna do katastrální mapy, ale to je spíš pro geodety nějaký záznam podrobného měření změn a měřický záznam. To je spíš na nějaké opravy nebo na nějaké změny jenom vnitřní kresby, které nemají nic z vlastnosti co dočinění. Když tak potom na tohle z toho zodpovím nějaké dotazy. Ten geometrický plán je u sebe na A4, když je to větší změna, tak, nebo když je to prostě geometrický plán na celou silnici, tak to jsou prostě několika metrový dlouhatánský plachty. No. Ten to představu tady na ukázku, aby se něco v tom vidět. Digitalizace. Není úplně samozřejmostí, že všechny data, který vlastně dneska vidíte a s kterým pracujeme, jsou v digitální podobě. Ještě do začátku 90. let většina těch informací byla zapsána v nějakých pozemkových knihách, nějakých listech vlastnictví v papírové podobě, které byly uloženy v té sbírce listin. A během 90. let došlo k tomu, že se ty popisné informace, ty jména těch vlastníků a všechny ty informace, že se přepsaly do digitální podoby a uložily se do databáze. Potom někdy v roce 2000 nebo kdy vzniklo RUDAN, se to ještě potom spojilo s nějakým rejstříkem obyvatel osob a dochází k neustálému čištění těch dat.
dnešní době máme už na 85% České republiky ty katastrální mapy digitální podobě. Tady bych možná upozornil to, že jsou v digitální podobě, neznamenají, že jsou přesný. To se hodně špatně vysvětluje, protože to vzniklo z nějaký digitalizace těch papírových map. Jo? A ty papírové mapy, nebo ty parcely, které třeba vznikaly před 200 rokama, nejsou s tou přesností, kterou měříme dneska, no? V řádu nějakých centimetrů, ale jsou tam metrový a někdy až desetimetrový posuny. Takže když vy vidíte něco nad leteckým, na straně mapu a tam přiknete si pod trošku ortofotom a nesedí vám to, tak to neznamená, nebo ne vždy to je prostě, je tam prostě, musíte uvažovat tu přesnost té mapy, jo, a tohle z toho vy jen tak nezjistíte, to je spíš už potom nějaká geografická úloha, takže když ty data získáváte a chtějí se nad tím dělat nějaké analýzy, tak je si potřeba uvědomit to, že ta přesnost katastrální může být nejlepší třeba nějaký centimetry nebo decimetry až po nějaké jednotky metry. Těch 10 metrů, co jsem řekl, to jsou spíš zase ten druhý extrém ty výjimky. Ještě tady je taková informace, asi to není úplně pro vás, máme několik typů těch katastrálních map a je to spíš podle toho, jak vznikly. Jo? Jestli vznikly na základě jakoby toho měření v terénu, což je ta DKM jako digitální katastrální mapa, nebo je tam to KMD, což je katastrální mapa digitalizovaná pro vajky, to je jako aniance. Ale to KMD, když se s tím někde setkali a jsou nějaký číselníky na internetu, tak jenom informace, že ta KMD je na podklade ty digitalizace těch analogových katastrálních map. Tady nějaká hledka toho, jak je to rozložení. Vždycky katastrální pracoviště si to určuje, který ty katastrální území jsou v nějakém stavu, tak ty třeba přednostně digitalizuje a opravuje tam ty chyby, které tam bohužel za ty dvouhatánský roky. Tak asi pro vás to nejdůležitější, kde a k jakým informacím se dostat. Já jsem tady zmínil nějaký 4 až 5 nějakých zdrojů a v podstatě nejznámější, asi byste se chtěli dozvědět, a to nejpřesnější a nejjednodušší je podívat se do nahlížení do katastru nemovitostí. Když si najdete na adresu cuz.cz, jakoby Český úřad zemědělský a katastrální, je tam první hned odkaz nahlížení do katastru a na dalším slajdu vám to možná. Nemám to tam přichystaný. Ale když si tady vyplníte katastrální území a parcelní číslo, případně druh číslování té parcely, případně typ té evidence, tak se dozvíte základní informace o té parcele, které vám po většinu jako budou dostačovat. Většinou nepotřebujete nějaké rodní číslo a podobně. To už potom budete si myslet, že zažádat o nějaký placený výstup z toho katastrálního nemovitosti. Takže jsou tady uvedeny ty informace, které se vám říkají, parcelní číslo, číslo LV, to ještě možná zmíním, číslo LV je číslo listu vlastnictví. Jednu parcelu může vlastnit více lidí. No? Může být jeden, nebo jí může být stovky, nebo i tisíce ve výjimečných případech. A to číslo LV, jedna parcela má jedno číslo LV a pod tím číslem LV jsou skryty všechny ty informace, které vlastníci to mají. Naopak, číslo LV může mít několik parcel. Jo? Když to vezmu, třeba já s ženou máme jedno číslo LV a na to máme třeba 4 parcely. Jo? Ale když kliknu na tu parcelu, tak je tam vlastně uvedené to číslo LV a dá se mezi tím různě přepínat a můžete, dokonce tady ta aplikace vám i to LV nebo to vlastnictví dokáže i v tom daném katastrálním území vyklopovat, takže získáte přehled, co v tom daném katastrálním území vlastníte. Ty informace jsou bezplatné a dá se k ním jednoduše dostat. Tady ty informace, druh pozemku, LVčko, jsou tam i rozsahy nějakých věcných břemen, ty grafické části a ten formát těch dat je to v podstatě jenom na tomhle stránka. Nedají se ty data nějak vytěžovat a je to vyslovený i zakázané.
Dalším zdrojem, a ten je asi pro vás známej, podnesl adresa nebo podnesl odkaz na rastrový data, který si můžete do nějakých informačních systémů nebo do nějakých mapových aplikací připojovat. Asi to tady není potřeba zdůrazňovat nebo něco na tom vypichovat. Pro vás asi možná nejzajímavější budou i dva zdroje, které já potom ještě dál ještě zmíním, a to jsou data z Lujanu a možná méně známý odkaz, který poskytuje Český úřad zemědělské katastrální, který poskytuje kompletně digitální katastrální mapy ke stažení. A to jsou takovým spíš geodetickým formátu, že to otevřou jenom geodetické softwary. Kdysi existoval i do Quantum GISu nějaký plugin, ale teď nepodařilo se mi ho zprovoznit. A potom jsou samozřejmě dálkový přístup do katastru nemovitostí, kde se musíte zaregistrovat, a tam ty data vám budou vydány na základě, že se zaregistrujete a můžete si udělat třeba výstup vlastnictví a podobně, a nebo můžete zažádat přes formulář o ty digitální data, a ta cena tam je potom hodně různá podle toho, kolik těch dat chcete. Tam jsou, myslím, že nějaké položky od 1 do 10 000 parcel, 10 000 parcel do 150 000 parcel, a potom se ty informace tam docela, nebo ty ceny se liší, je to nějaký 30 za parcelu až 80. Pokud byste tam chtěli mít potom i informace o nějakých těch rodných číslech a podobně, tak ta cena tam je potom nějaká dvojnásobná. Podrobně na to dokonce i nějaká vyhláška k těm cenám 358, znamená 2014, ale to záleží na vás, jestli byste tam měli. A tam jsou potom ty informace kompletní. Bohužel, ten formát, kterým dostanete ty data, je VFK, já vám ho potom ukážu. Já mám tam nějaký další slad. Co se týče aktuálnosti těch dat, tak ty data z toho Lujanu a z toho servisu z CZK jsou měsíční, vždycky jako k prvnímu nebo k poslednímu dní v měsíci. Ty další data z nahlížení do katastru nebo z toho dálkového přístupu jsou v podstatě až hodinový, no, že se to, je to v podstatě aktuální. Tady mám dokonce i odkaz na to, kde bude popsaný, jak často se rozhoduje. Tady mám ten slide k tomu náhledu do toho katastru. Na tu mapku se dá potom, dá se rozkliknout a můžete si v té mapě prohlížet, můžete si tam zapnout ty bývalé evidence, nebo ty zjednodušené evidence katastru nemovitosti. Můžete si do té mapy interaktivně klikat a přepínat se zase do té popisní části nebo do té tabulkové. Tady jenom nějaký screenshot, jak vypadá ten dálkový přístup do katastru nemovitostí. Teď se to zhruba před měsícem předalo konečně do nějakého pěkného designu, protože předtím to byla katastrofa. Ale je to teď prostě krásně jednoduchý, můžete si tady dělat jakýkoliv výstupní sestavy, který, když si to dáte zkusit, vyberete si ten formát, tak vám to vypíše cenu a potom, když to odsouhlasíte, tak se vám si ty data stáhnete a platí se to potom jednou za čas, až dosáhnete tuším nějakých 2000 korun a se to potom platí. Ta registrace není úplně triviální, respektive musíte tam uvádět důvody, proč ty data chcete, k čemu je chcete a jaký je váš obor podnikání. Tak, tady asi pro vás teď ta nejdůležitější část, které já už zase začínám být pomalu, jako s těma informacema, už zase pozadu. Tak dva hlavní zdroje. Ten servis CUZK jsou data. Když si na ten odkaz najedete, tak je tam seznam katastrálních území, který si stáhnete a dostanete ty data ve výměnném formátu katastru. Je to v podstatě formát textový, je to takový CSV, je to oddělený středníkama. Já tam myslím, že potom ukázku mám, pokud ne, tak vám to můžu ukázat.
A potom je druhý zdroj, a to je ten Rujan, kde přes nějaký výměný formát si stáhnete data ve formátu GraNL, jako v podstatě ve struktuře jazyka XML. Tady mám nějaký jednoduchý srovnání, v čem se ty data liší a co v nich dokážete najít. Tak obě ty verze jsou bezplatné. A tady mám u toho VFK ještě označeno, že to je ta bezplatná varianta, protože ten výměný formát katastru může nést i ty další informace, jako ty rodní čísla, informace o těch vlastnicích a podobně. Tady to VFK, který se dá bezplatně stáhnout, tak je tam kompletní katastrální mapa, a to včetně té vnitřní kresby, včetně mapových značek, včetně natočení těch parcelních čísel. V podstatě, když si ten textový formát budete mít nějaký software na to, který jsou spíš známý mezi těmi geolity, tak vám v podstatě mapu vykreslí do té podoby, která je vidět i v tom nahlížení nebo v tom VMS. V té aplikaci VMS nebo v tom odkazu. Tady to v podstatě jsem řekl, ty naše aplikace potom samozřejmě umí ten formát převést do nějakých evropských formátů nebo i shape. Bohužel nejsou tam téměř žádné popisné informace typu číslo listu vlastnictví, druh pozemku. Je tam opravdu jenom to parcelní číslo, katastrální území a ty další čtyři atributy, které jsou potřeba potom na nějaké další propojení s dalšími databázemi. Je tady trošičku ještě jiný zdroj, ze kterého se dají stáhnout ty katastrální data. Tady z toho podstatě získáte katastrální mapu. Tady z toho získáte jenom jakýsi omezený výstup, v podstatě obvod té hranice té parcely. Nebude tam žádná vnitřní kresba, nebudou tam žádné mapové značky. Parcelní číslo tam funguje jenom jakýsi atribut té geometrie. Je tam, ale co tam je navíc, tak je tam informace o druhu pozemku a využití pozemku. No, takže když si bychom chtěli v kantobisu dělat nějaký výstupy, se si vypropovat o druhu pozemku, co v tom tady katastrání nezemluje, tak to můžete dělat, můžete tvořit. Problém je v tom, jak si ty data vy dokážete přečíst, nebo jak si je dokážete rozsypat do nějakých databázových tabulek, abyste potom dál s nimi mohli pracovat. Tady u toho Rujanu, a to už bych spíš potom, je spíš už na nějakou jinou přednášku, ale existují nějaký transformační skripty, kterými si dokážete ten výměnný formát jakoby převést do nějaký svý databáze. No. A to je v podstatě všechno. Jestli chcete něco k tomu vědět, a možná to bylo lepší, protože potom Olga vám ukáže nějaké praktické ukázky, co děláme s těmi katastrálními daty, nebo jak se dají využít, případně s jakými dalšími daty se dají propojit. Tak, já možná začnu. Otázek je celá řada, která je skládána. Tak, první otázka, kterou tady máme, je legální využít VMS katastrálních map pro komerční aplikaci? Myslím, že ano. Stop na vodě. Tak dobře, nechávám to z komentáře. Jasně. Tak stále se diskutuje, slyšíte. Proč by nebylo, když dávají k dispozici, můžu si stáhnout celý jakoby celou katastrální mapu jakoby z toho, no, a VMS je v podstatě co to jiného než katastrální mapa. Takže zdá se, že pravděpodobně je. Jsou data z dálkového přístupu aktuálnější než data z aplikace nahlížení? To je stejné. Takže je to stejno. A jsou stále mapové podklady v SJTSK, anebo se převádí do VGSK? Jsou stále VTSK, osy XY pravou, vyslovencový systém, přesnost rozhodnice.
metry, nebo je to složen ze slovaně metry a je tam až na, jakoby tady jednotka je na centimetr a přesně, nebo na centimetr jsou ty složence zákonové. A pravděpodobně asi ani nemůžeme čekat moc jako překlopení do toho VGS-ka s ohledem na tu přesnost. Není ani potřeba si myslím. Tak hlavně asi ta přesnost by se ono by pak byl problém, no to by zabíhá. Jasně. Tak, víte o podobných nesrovnalostí v katastru, jako je například jihočeská obec Štířice, která je jedinou obcí bez svého katastru? Nevím o Štířici. Také ne. Co to Stříčice, ne? Aha, pardon, tak Stříčice. A kde to je? Tak, jaká jsou omezení ze zálohování, ze zobrazování vlastníka parcel v jiných aplikacích oproti webu ČUZK? Jaká jsou omezení se zobrazováním vlastníka parcel v jiných aplikacích oproti webu ČUZK? Nebo nám je to vyšleno. Víte někdo o nějakých komplikací? Nic jste tam dělali, co vidíte týto vlastníka vlastně někdy zadělání. No tak, protože to jsem nechtěl jsem tam bazánky jenom, že to je náhodně zbraná parcela. Jako není s tím jakoby problém, jo, ale já jsem si říkal, že to zjistil. Tak. V podstatě, když jsem si to pracoval našel, jak ty vlastníky zjistěte taky, jo, akorát to tady přišlo v hoští. A docela dost zajímavá otázka. Jaký je podle vás nejjednodušší způsob stáhnutí vektorových dat z katastru nemovitostí? Je možné nějakým způsobem stáhnout i údaje o vlastnících? Nejde. O vlastnících nejde a katastrální data, jakože já mám dva geodetické softwary, takže já to stahuju ten výměnný formát katastru, a nebo dostávám přímo data z katastrálního úřadu, protože jsem geodet, který zpracovává ty geometrické plány, takže my dostáváme ten výměnný formát prostě úplný a já pracuji s tím VFK. Tady ten rujan je spíš pro mě ne novinka, ale ty data v podstatě nevím. Super. Chce se ještě někdo na něco zeptat, upřesnit, dodat? Jelo něco tam, že ten plugin VFK funguje. Problém je, že ono je napísané v C++ a ty pluginy, které se tak krásně inštalují, jsou Pythony, ale pracuje se na prepracování do Pythonu. A ten druhý, si děti naši tak jsou prvně, on vám vyhodí ten zoznam všetký prostě, které to obsahuje, aby si vybrali ty vlastně čemu to rozumět. Že je to vlastně načtené jako rozdřeje, na to je cestu. Včera jsme to zkušali, protože jsme si že by to mohlo zase. Výborně, díky za doplnění. Tak, jsou prosím nějaké další dotazy, připomínky, přání, stížnosti? Když je k tomu VNS-ku, vlastně, když budu to dávat zdarma, tak jak by to kontrolovali, když bych byl třeba z jiné země a měl bych komerční aplikaci, tak nemáš šanci to zkontrolovat, buď to schovat za paywall, že to je jasný, ale už je to venku, tak prostě smůvat. Já mám k tomu zkušenost přímo, že my používáme VMS-ku jako od pohota, máme to přímo od všem taky dovolené pro komerční účely. Jediné, co je potřeba, je to mít řádně ocitované. Tam jakoby napsané, že je to. Tak díky. Nějaké další doplnění, než pokračíme. Takže asi můžeme přistoupit k plynulé ukázkám. Zase předávám slovo. Ahoj, já jsem Olda Kahoun a jsem vlastně ve firmě Clever Maps na pozici team leadera divize, nebo jak to nazval PESET. Je to jeden ze čtyř směrů, kterým se věnujem. Tady možná trošku bude jiná s tím toho, věnujem se nějakým věcem
do silnic, věnujeme se něčemu zemědělství, pak máme analytics a pak máme farm divizi. Takže já jsem vlastně, mám na starosti tam tu první obrázek, asset divize, a jenom v kostce vlastně my jsme firma, která už je vlastně na trhu asi 2,5 roku. V začátku nás bylo asi, řekněme, 10-12. Zakladatel je tady vlevo vlastně Honza Sirotek a Ondřej Tomas. Koncept jsme postavili vlastně, nebo žijeme duchem svobodné a odpovědné firmy a dneska už nás je 40. Takže opravdu jdeme hodně nahoru a možná je tady dobře, tady nás je už docela dost, tady vidíme docela dost kolegů. Takže co děláme? Děláme mapové aplikace, které by měly šetřit čas při práci našich zákazníků. Takže my se snažíme opravdu ty naše zkušenosti přetavit do těch našich řešení. A snažíme se, aby byly co nejjednodušší. Takže tady máte nějakou ukázku zhruba to, čemu se věnujeme. Opravdu máme nějaké 4 týmy, které si vyvíjí ty jednotlivé řešení. Tak, já vám představím, proč jsem tady vlastně dneska představím řešení pro správu majetku a zmíním se tam vlastně o tom katastru, že vlastně to je klíčová vrstva pro to, co děláme. Takže představím naši aplikaci Clever Assets na správu vlastně nemovitého majetku, vlastně hlavně je to de facto parcel, zemědělských parcel. Představte si zemědělské parcely, představte si, že se o ně někdo stará, někdo je vlastní a my vlastně pro tyto cílové skupiny dodáváme aplikaci. A vlastně, co se vlastně, já to zkusím možná trošku říct, abyste trošku pochopili to praktickou část, co se tam vlastně odehrává. Máte pole, to pole někdo vlastní. Když toho vlastníte hodně, potřebujete nějaký péči řádného hospodáře, řekněme se o to starat ve vztahu ke státu, musíte platit z toho daně. A nějakým způsobem efektivně s tou půdou nakládat, takže se snažíte třeba zemědělským podnikům efektivně tu půdu pronajmout. Potom je vlastně druhá skupina uživatelů, to jsou ti zemědělci, kteří zase mají nějakou půdu vlastní, ale pak mají spoustu půdu, kterou si najímají od těch ostatních. Takže k tomu slouží naše aplikace. Aplikace běží v cloudu a využívá de facto základní 3 datových vrstev. 2 jsou které tam dodáváme my, což je vrstva katastru nemovitostí, kterou tady kolega dopodrobně popsal. A pak je to vrstva prvních bloků, LPIS, myslím si, že snad většina z vás ví asi o co jde. Zemědělci v tom žijí dnes a denně a de facto si představte na tortefotem obtažené ty pole. A na základě tady této datové vrstvy vlastně tady přímo navázaná i pak na dotace, takže zemědělci opravdu ta se docela dost utržuje a je aktuální. Nicméně s katastrem nemovitostí nemá žádnou jinou vazbu. Nejde nějakým způsobem tyto vrstvy spojit jinak než prostorově. Vypadá ten katastr tím, že vznikal třeba v 19. století, tak absolutně dneska nesedí v těch extraviánech na skutečný stav terénu. Maximálně po těch pozemkových úpravách, říkal kolega. Takže na tom je vlastně postavený celé to naše řešení a potom se tam do té aplikace vlastně dostávají data těch uživatelů, a to jsou především, řekněme, smluvní vztahy mezi tím vlastníkem a tím nějakým zemědělcem. Dneska se to jmenuje pacht, to, co uzavírají spolu, takže jsou to propachtovatelé a pachtíři. To novinka podle nového občanského zákoníku. Dřív to byl pronajímatel a nájemce, to je to propachtovatel a pachtíř. Učím se to do dneška. Tak. Ten sektor zemědělství můžu říct, že sice už někde řekněme, nějaké systémy jsou, takže počítačem není úplně cizí, ale dodnes je pořád spousta podniků, kde opravdu toto je teda, takhle vypadá teda závodový elaborátor ze silnic, abyste viděli, jak pracují na ředitelství silnic dálnic, jak se do dneška pracuje. To je náš další směr, který se to snaží změnit, ale podobné to je i na některých zemědělských družstev. Ty prostě ty smlouvy jsou pořád jakoby ve skříňové evidenci, když to nazvu. A, takže si asi dokážete představit, co se tam asi odehrálo. Takže to je vlastně směr, kterým jdeme. Můžete teda říct, že je to teda velká osvěta, náš obchodník vlastně může,
ten teda potvrzuje, že dělá hodně velkou osvětu někde. To se týče vlastně toho, kam by mohly vlastně ty farmy, řekněme, kam až by mohly dojít, tak v jakém řešení by to mohly mít. Takže tady vidíte jako úplně jednoduchou ukázku vlastně mapy naší aplikace. Prakticky jsou to dvě vrstvy. Katastr a máte tam ten LPIS. A celý je to postavený na tom prostorovém průniku a na hledání některých věcí, co prostě ty zemědělce zajímá. Tady vidíte, že ta bílá vrstva, tam nějaký ten podstatek parcel, tady ještě to jakž tak sedí dokonce na ty půdní bloky, ale v většině případů to tak není. Takže je to o tom hledání různých informací, protože není to ani tak, že by zemědělci hospodařili na tom, co si nasmlouvají. Běžně je to tak, že oni si v té oblasti nasmlouvají půdu, pak si to spočítají, když to řeknu, a na té půdě, co tak jako mají, tak se snaží jakoby hospodařit, ale je to o velké domluvě s těma konkurentama. Oni jdou prostě proti sobě, různě si ty pozemky mezi sebou směňují a to je teď docela hodně žavé téma, protože jim do toho trošku udělal problém, trošku vrazil kudlu dozad občanský zákonník, který udělal jednu takovou drobnou podstatnou změnu mezi nájemem a pachtem, a to, že ti zemědělci dřív si to mohli dělat bez problémů, že on se nasmluval poličko od nějakého vlastníka, klidně ho pak na tom posunul to dalšímu zemědělcovi, a ten si na tom hospodařil. Tak různě si to prohazovali a ten smluvní vztah teď oni trošku nabourali jim to tím, že dřív, pokud to ve smlouvě nebylo zakázané, jak to mohli dělat, tak tím to ten pár dotlačil, že to můžou dělat jedni, když to v té smlouvě mají povolené. Což pak, když se uzavírají nové smlouvy, tak docela dost vlastníků se tomu brání, protože chtějí, aby prostě, když to někomu dají, tak chtějí, aby se o to pole staral ten, s kým se domluvili a nemají zájem moc na tom, aby se na tom hospodařil nikdo jiný. Takže my tady hledáme prostě nějakým způsobem některé jevy, které nějak třeba tady červeně vysvítíme třeba v mapě, parcely, kde došlo třeba ke změně vlastnictví, protože to je třeba jedna z věcí, co je zajímá na třeba ty družstva zemědělské. Nabízíme k tomu tady nějakou pak nástavbu, nějaké možnosti grafy třeba na vlastní půdy, což je to zelený, modře třeba, co mají nasmluvání, takhle vypadá nějaká běžná farma. Modře vidíte třeba, jaký je poměr mezi vlastním majetkem té farmy a potom to zelený, kolik ta farma má třeba nasmluvání. Nějaký další analýzy a rozbory, a to vychází vlastně z toho prostorového průniku. Můžeme pak už tak se případně rozvykládat bokem. Na čem je ta aplikace je postavená? To, co vlastně vám i může dělat pak nějakým praktickým využití největší problém, je, řekněme, ta údržba. Protože ono úplně není tak složitý, jako by ten katastr jako nasát a vzít nějaký stav a nějak ho zobrazit do mapy. Ale mnohem víc složitý je vzít nějaký dva stavy a další stav a další stav. A ty změny nějakým způsobem, a oni jsou hodně různorodý, změna vlastníka, kde se nám mění parcela, já mám digitalizaci, ty změny je prostě fakt celá řada. A nějakým způsobem na to ten uživatel pak musí nějakým způsobem reagovat. Takže my se snažíme, aby ten uživatel to měl jak na talíři, ale zase na druhou stranu můžu říct, že nám to dalo obrovský úsilí, aby jsme to vůbec do této fáze dotáhli. Že tady třeba vidíte nějaký seznam smluv a uživatel si může vyfiltrovat ty smlouvy, na nichž má k těm smlouvám se vážou parcely, které jsou na té smlouvě, a v případě, že některá z těch parcel je dotčená změnou katastru, tak mu zasvítí přímo i ta smlouva, protože on ten uživatel nemá jako čas prohledávat 3000 parcel, na kterých hospodaří. Takže mu to takhle vypíchne do smlouvy a on pak musí teda nějakým způsobem řešit ten smluvní vztah, aktualizovat do třeba na novýho vlastníka a uzavřít novou smlouvu. Jo, což je tady. A tady třeba potom my dáváme i uživatelům nástroj na to, jak tady vidíte nějaký úplně jednoduchou vlastně facto výstup po nějaké GISovské operaci průniku vlastně vrstev katastru a průniku vrstvy LPISu, kdy dáváme třeba na úrovni parcely uživatelům informaci, na kolika metrech čtverečních z té parcely ten daný subjekt, který v aplikaci hospodaří. Takže tady vidíte třeba, že což je běžný stav, že prostě parcela má nějakých 8000 metrů a jenom asi 4000 metrů z toho leží v půdním bloku, to znamená, že v tom mém půdním bloku, že tam ta přímo ta farma hospodaří, na 210 třeba hospodaří někdo jiný a pak něco třeba leží úplně mimo blok, takže se zjistí, že si pronajímá kus lesa třeba.
taky není jako nic neobvyklé. Tak, pak máme nějaké další moduly, to už tady možná nějaký další nastavby, protože se musí zase samozřejmě vyplácet nějaký pachtovní a tyto věci. Takže to já myslím, že asi mám takhle všechno a v případě jsem chtěl odpovídat nějaké dotazy, jestli máte. Jo, tady vidíte ještě nějak poslední slide, nějaké jako výhody, které to máme. No, máme to v cloudu, takže neomezený počet uživatelů, přístup odkudkoliv, můžeme zálohy dát a nějaké různé uživatelské role. To znamená, aby pan ředitel se mohl třeba dívat, co tam ten údař, který to spravuje mu tu půdu, aby se mohl dívat a mohl se některý vyskušit hodně rychle na jeden klik prostě zobrazit. Takže to je za mě všechno, takže jestli máte nějaké dotazy. Čtyři nové dotazy. Jaký je podle vás nejjednodušší způsob stáhnutí vektorových dat? Dobře, zrychlíme to. A tak už jenom tři dotazy. Jak je na tom veřejně dostupné nahlížení do katastru v zahraničí? Jaký srovnání? Jak jsme na tom na východě, na západě? Tak, nemůžu dát odpověď. Dobře. Nemáme to tak jako rozebraný. A toto je i hlavní brzda nebo limit toho, že jít někde ven, tak ta znalost těch dat jako je klíčová pro to, aby jsme mohli třeba podobné řešení napísat někde v zahraničí. Možná otázka do publika, jestli třeba někdo nemá tu znalost? Tak to považuji, to jsou povězený. Co si myslíte o evidenci věcných břemen v mapách, případně jako efektivně zobrazovat věcná břemena? No, v nahlížení do katastru je už můžete některá vidět, akorát třeba je nutné upozornit na to, že historicky se věcná břemena evidovaly hlavně jako jenom v těch listinách, takže to někde na LVčku vám svítí, že tam je věcné břemeno, ale neevidovalo se k tomu, co já pamatuju, to vzniklo někde až 2007, odhaduji, kdy se začala vlastně řešit i vrstva grafická podoba vlastně věcných břemen. Částem parcel, že jsou věcná břemena i k celým parcelám, tak tam pak není důvod jako nějakou vrstu vést. Takže toto se řeší ještě někdy od roku 2007, takže je spousta věcných břemen, kde nemáte v katastru digitální podobu. Ať už je to tím, že se tváří celé parcele, anebo tím, že jsou prostě staršího charakteru. Kolega vám tady ukáže, vlastně, že v nahlížení je i tato vrsta se tam dá zapnout, takže tady třeba vidíte nějaký případ věcných břemen. Tady se tam zapnout věcných břemena, které jsou k části parcely, a případně jsou věcní břemena, to je třeba nějaká přeložka plyn nebo nějaký elektrický kabel, a nebo si můžete zapnout věcní břemena, že je zabřeměněná třeba celá ta parcela. Nebo je třeba nějaká půjčka od banky, nebo něco takto mají jakoby zabřeměnění, tam nějaký základní právo. Takže jsou jakoby dvě varianty, že to věcní břemeno může být na části parcely, tak je vymezený takovou tou speciální čárkovanou, anebo může být věcní břemeno celý parcele a je to potom takhle zobrazený barvou. To naloží. Děkuji. Jakým způsobem přistupujete k datům LPIS přes VFS? Nepřistupuje. To znamená, že si to stáhnete, ale máte to zkušenost. Musíte to postavovat pro to. Tím by byly všechny otázky ze slajdů. Ještě nějaká otázka z publika? Případ... Dá se do těch břemen poznat, co to je za břemeno? Respektive... Některé typy. Musel by se spodívat... Jenom do toho výpisu, tam je typ toho věcního břemena. Ale když máš dvě břemena na jedné parcele, nebo ještě jenom dva řádky, kde poznáš to zatím. Yeah. Ale já si myslím, že tak, jak ty břemena tam postupně jako přibyly, že to bude třeba to bude nějaká věc na zlepšovat.
prostor pro poslední otázku. Není poslední otázka, děkujeme za přednášku.